Vyhrazit bude troska. Troska! A tomu chrce! Tomu chrce! A je spousta lidí, kteří díky Bohu se dostali strop a i díky odvíkacím zařízením. Já jsem za to rád. A stejně tak jsou lidi, kteří měli v hlavě problém schizofrenii a nebo různý další věci. A i takovým, kteří dokážou pomoct. A poslouchej, jestli doktor nemůže pomoct, Ježíš vždycky může. Ježíš vždycky může. Ježíš, ten je vždycky na písku. Bible říká, že Bůh není daleko od toho znát. Bůh je tam, kdo je blízko každému člověku. Ale záleží jenom na tobě, jestli ty dovolíš Bohu, aby on přišel do života. Bible říká, že Ježíš stojí u dveří lidského srdce a klepe na ně. Kdokoliv, kdo by zaslechl jeho hlas a otevřel mu. To přijde Ježíš a poslouchej, s Ježíšem je dobře, Ježíše má dobře, Ježíš tě miluje a poslouchej, když poznáš Ježíše Krista, to vstoupuje pro něj tvůj život a poslouchej, jsou lidi, kteří si myslí, že Bůh jim chce něco brát, člověče, to by ti měl Bůh brát, prosím tě, tak si můžeš dělat, co chceš, ale Bůh má pro tebe víc. Nebo cokoliv jinýho, který přináší zákazy a příkazy. A já ti můžu říct na rovinu, to není Bůh, protože Bůh přináší svobodu. A ta svoboda je v tom, že když člověk pozná pravdu, ale tu boží pravdu, ne tu vlastní lidskou, arrogantní a pyšnou, ale tu boží, pak zakusí svobodu. A ty můžeš být svobodný, ty můžeš prožít svobodu v Ježíši Kristu. Jedině Ježíš Kristus osvobozuje. Jedině Ježíš Kristus dává tu svobodu, která trvá díl než jenom legenda demonstrace, která trvá díl než půlnoční, která trvá díl než extáze, která trvá díl než vlastačka. Ježíš Kristus dává svobodu, která je věčná. Ježíš dává svobodu, která je až na věky. A lidi, ten život, který dává Bůh, to je náře. Možná ho nepáš, možná když to mluvím o Bohu Ježíši, tak na to koukáš. A nevíš, hlavně, že křesťané říkají, že my dneska je láska, ale Bůh, když to je homosexuální, když to je láska, láska je láska, láska je láska, láska je láska, láska je láska. Takže se máme věci. To jsme neřekli, jenom nás poslouchali. Ono se přijeli tajemří. Bůh je láska. Bůh je láska. Ale to je ten problém. To není proti nám trh. Vás se neubráníte. Nemůžeme vyjít jim na obojí. A když cítíte k někomu, nějaký cít máte, jestli jenom tak, nebo ke komukoli, tak to neubráníte. Ani ne křesťanství. Člověk za to nemůže. Může za to. A co takový prasy? Lidi, kteří se vyjejí, viděli lidi, to jsou zůstnici. Ale lidi, jsou každý lidi, který by jí tak okolik víc vám neudělají. Ty jsi svojí logiku. To je to dobrý! Ty smysl odhájí ty vrahy. Protože oni by mohli tvrdit, že jako ty. Je to pudý, je to táhne k tomu vraždí. Já si nemůžu pomoct, já to nemůžu. Já musím vraždit. Který vysvobozuje za závislost. Každý řík je smrt. I lež je smrt. Kdo říká řík, nebo smrt. To záleží slovo. Možná je i ta vražda. To je hlas. Nebo rouhá. To je hlas. To je hlas. To je hlas. To je to řík, který to dá. Právo, která co chcete, ale pravda je ta,
bylo dobrý znát, pravidla Boží, podle kterých budeme posuzovat. Pravidla Boží říkají mimo jiné, a to není, že bychom chtěli speciálně vyčlenit homosexuály a ostatní hříchů, ale z vodou okolností z rovného zka je tady vysoká koncentrace. Tak jsme tady, ale každý z nás bude stát předtím. Protože jsme tady, kdo protože láska je Bůh a Bůh je láska. A jestli jsi se s Bohem ještě nesetkal, tak mám pro tebe dobrou zprávu. Máš šanci. Poslouchej, já jsem byl v Americe, ale nebyl jsem v Austrálii. A i přesto, že jsem v Austrálii nebyl, já věřím, že existuje. Ale věřím, že to je. Já mám zpomalovatní zkušenost. A jestli ty nemáš, my jsme říct, tak je na to stejně cizmi. Ale cesta spasení je přiznat se Bohu a ke svým hříchům a požádat o odpuštění. Tohle problém je, že popíráte, že by homosexualita byla Boží očím hříchem. To je váš problém. Že v rozporu s tím, co říkáte, tvrdíte, že vaše jednání je v pořádku. My tvrdíme, nebo já jsem se stal křesťanem tehdy, když jsem přiznal před Bohem, že moje jednání, jak jednám, je v říši a poprosil jsem Ježíše o odpuštění. Tehdy jsem byl očištěný od mé viny a byl jsem usmířený s Bohem a poznal jsem tím Bůže. A to je to, co vám zjistuje, že abyste poznával Bůže pravdě, tak musíte přiznat, že to, co děláte, je hřích a poprosil Ježíše Krista, aby vám to odpustil a naučil vás žít. Ano, a když domů nebo někde na klidné místo a budeš o tom přemýšlet,
Můžeš říct, Ježíši, zachraň mě, Ježíši.